Honza a Lenka si vesele hrají s míčem v přírodě. Si hrají. Honza a Lenka. Jsou sněhuláci. Ne, teda děti. V zimě má čepici na hlavě. Kabát. No to je kluk, ne? Kluk v kabátě s čepicí staví sněhuláka s holčičkou. Holka. A staví co? No tady si ty děti spolu hrají s míčem v přírodě vesele. Mhm. Kluk. Spínka, Terčo. Tady děláme diagnózu, že? S Bárou. Krávu. Koho? Karkulku myslíš, nebo? Ne, tu kakulku. Karkulku? Ne, já ty tu táhu. Jo, šálu, jo, počkej. Ty mi tam chceš ukázat, která je kratší, tohle myslíš? Tak která je delší? Tato. Která je delší šála? Ta moje. A který je... Máma a já. A táta a já tato. To je krátká šála. A tato. Je dlouhá šála. A tato. Dlouhý korále, krátké korále. Mové a vláky. Já ty mové. A ty. No a tady. A zkus tady pojmenovat, která střecha se podobá tady těmhle obrázku. Střecha se podobá čemu? Tady. No a čemu se podobá tady z tohle? Co tam je podobného tady v tomhle sloupci? Ty střeše. Ty máky, to je velké a malý. A zkus mi povědět, co tady dělají ty děti. Zkus mi A co tady na tomhle obrázku? Dávaj. No a co tam všechno vidíš ještě, baronko? Jsi šikovná. No a co se tam děje? Tady do toho asi je. Co to je?